Já nechci začínat každý video takhle stejně nudně v kuchyni, tady u pultu, ale já se prostě tady vyskytuju nějak přirozeně často. Dobře se mi tady stojí, je tady dobrý světlo, dobře se mi tady natáčí, často tady něco dělám, takže se asi připravte na to, že tady budu začínat často. Nicméně, dobré ráno, jdu vás pozdravit takhle po delší době. Chtěla jsem začít natáčet už týden zpátky, možná 2 týdny zpátky, ale prostě okolnosti mi nějak nepřály. Měla jsem nemocného Olivera, což znamená, že jsem měla obě 2 děti doma, což znamená 0 možností na natáčení, to prostě se 2 dětma absolutně nejde. A já vlastně ani moc nechci natáčet, jako když jsem s nima nebo když jsou kolem mě. Vlastně mi to není nějak moc extra příjemný a člověk na to stejně nemá klid. Takže je nový týden, Oliver ve školce, Robin spí, doufám, že to tak chvilku vydrží a že mě nechá natáčet, protože vlastně jsem se na to těšila. I když musím říct, že vždycky, když nějakou dobu třeba něco nezdílím, že takhle mám nějakou jako pauzu menší, tak potom se mi do toho vlastně těžko vrací, protože mám jako mnohem větší pocit, že už jako to nikoho nezajímá, nebo nějaký takovýhle jako pocity mám, ale těšila jsem se na to a vlastně, když už o tom mluvíme, tak vám chci hrozně moc poděkovat za odezvu na to první video. A zároveň mě potěšilo, kolik zpráv jste mi i psali třeba na Instagramu jako do soukromých zpráv. Takže to vám chci opravdu ze srdce poděkovat a myslím to fakt upřímně, kolik času si někdo z vás jako dal se soukromou, fakt jako osobní zprávou pro mě dlouhou, ať už to byly lidi, kteří mě třeba sledují těch 15 let, nebo lidi, kteří mě zašli sledovat na základě toho prvního videa a šli právě jako z YouTube na můj Instagram, tak to mě taky potěšilo, že to vlastně funguje i takhle naopak. Takže vám chci hrozně moc poděkovat, vážím si toho a dalo mi to aspoň nějakou jako motivaci, že chci natáčet dál. Tak přemýšlím, co jsem s váma chtěla ještě probrat, možná ještě v návaznosti na to první video a na to, že mi chodilo potom hodně i zpráv, že vás baví tady ty jako každodenní, všednodenní témata a ta organizace domácnosti a tyhle ty jako typy, tak to mě potěšilo, protože to jsou věci, co baví i mě. Ale zároveň potom jsem to vlastně i řešila na stories a dávala jsem tam takový jako zamyšlení nebo anketu, že mě vlastně zajímá, do jaký míry ještě v dnešní době vás baví taková ta jako větší, já nechci říct odtrženost od toho všedního, normálního světa. Takový to, že lidi dávají prostě unboxingy drahých věcí a vezmou vás do nějakého butiku. Tak mě právě jako zajímalo, do jaký míry vás tohle baví, nebo zajímá mě možná i ten konkrétní poměr, jestli vás baví třeba 70% všednodennost a 30% tedy ty jako aspiračnější témata, protože takhle mi třeba jedna slečna psala, že to má přesně takhle takovýhle poměr a já to mám asi docela podobně, takže to mě zajímá. Zároveň vlastně jsem přemýšlela i nad tím, jako jestli v dnešní době vůbec ještě tahnou tyhle ty jako extrémně jako odtržený témata od té reality. Teď nemyslím to, že vás někdo vezme do hezkého butiku nebo si jednou za čas koupí kabelku, to je úplně v pohodě. Ale spíš takový ty jako úplně odtržený od tohohle normálního světa témata. Já mám pocit, že už to jako moc netáhne a že spousta profilů, který jsou fakt jenom jako čistě fashion a vůbec jako neznám osobnost toho člověka, nebo mi ten člověk není nějak blízký, tak jsem asi už i osledovala, protože to vlastně zjišťuju, že mě to v ničem moc neinspiruje. No. Ale tak to je zase téma na půl hodiny, bych se tady mohla vykecávat. Tak mi schválně dejte vědět do komentářů, jak tohle máte vy, do jaký míry vás baví tady ta jako všednodennost a spíš takový ty jako domáčtější vlogy a pak jako co vás baví z těch jako exkluzivnějších témat, dejme tomu. A vlastně mě to i zajímá kvůli mě, protože i pro mě je to nějaká jako inspirace na nějaký další témata a i trošku jako motivace pro mě, co natáčet, protože pro mě je největší motivace to, že vás to bude bavit. No, přemýšlím ještě, co bych vám řekla novýho. Mám se dobře, ale mám teda nějaký jako malej zdravotní problém, mám nějaký podrážděný jícen. A i přesto, že to není žádný jako velký dramatický zdravotní problém, tak mě to trošku jako straší někde vzadu v hlavě, protože na to vlastně pořád musím myslet a je to takový nepříjemný, no, že vám to nějak jako znepříjemňuje to každodenní fungování. I přesto, že to fakt jako není žádný velký drama, není to žádný jako extrémní zdravotní problém a je to dost řešitelná věc.
Ale prostě někde pořád v hlavě to tam vzadu mám, že to musím řešit a myslím na to. A možná jsem i z toho taková trošku smutná nebo nemám úplně nejlepší náladu. Takže právě i proto jsem si říkala, že chci začít natáčet, abych si ji trošku zvedla a přišla na jiné myšlenky. A akorát teda smutná věc je, že v rámci tohohle zdravotního problému musím dost řešit jídlo a pití a všechny věci, které mám ráda, tak teďka nemůžu. Ani kafe, ani čaj kvůli kofeinu, takže maximálně teda tady piju bezkofeinový černý čaj a potom nesmím víno, kořeněný a pálivý věci, hořkou čokoládu, takže smutný život. Všechny věci, co mám ráda, tak nesmím, ale ne, dělám si legraci, prostě musím to chvilku kousnout a omezit to a ono se to snad zlepší. V pátek jdu k doktorovi, takže doufám, že se to nějak vyřeší. A říkám si, že když už vás tady mám takhle nastavený a mám to tady připravený v kuchyni, tak bychom tady mohli ještě chvilku zůstat a chtěla bych vám ukázat recept, i když nechci tomu ani říkat recept, jo, je to spíš takový návod, ale je to recept na plněný datle, čerstvý plněný datle, plněný takovým a la cookie těstem, ale to těsto je z cizrny. Jestli náhodou znáte takový ty různý jako brownies nebo blondý sdělaný z cizrny, tak je to něco podobného, akorát to potom naplníte do čerstvých datlí. Já už jsem to dělala minulý týden a bylo to moc dobrý. A vzhledem k tomu, že teďka nesmím čokoládu a můj každodenní odpolední rituál bylo kafe a kostička hořké čokolády, tak si musím najít nějakou náhradu za to. Nevím, jestli znáte čerstvý datle, ale jestli znáte datle jenom jako z českých supermarketů, z takových těch kolekcí různých jako s fíkama a tak, co se prodávají před Vánocema, tak to není ono, protože to jsou sušený datle a ty jsou strašně tvrdý a takový tuhý. Čerstvý datle se prodávají většinou v takových těch blízkovýchodních obchodech. Já je kupuju v obchodě Šezamí, což je, myslím, libanonský obchod a je ve Spálený v Praze. A potom mám ještě jeden oblíbený obchod, který se jmenuje Farah Food a ten je v Myslíkový, takže jsou kousíček od sebe. Tyhle ty stály asi snad jenom 250 Kč za kilo, takže to je super cena. A já jsem datle jedla hodně v těhotenství, protože v těhotenství se právě doporučujou jíst vždycky aspoň jedna datle denně, protože to je dobrý pro ženský zdraví obecně a obsahují hodně, čeho nejvíc obsahují podle mě draslíků, vápníků, hořčíků, prostě spoustu minerálů a můžete si je právě vylepšit ještě a něčím je jako vycpat. Takže já zkusím udělat to cizrnový těsto, takovou cizrnovou směs s arašidovým máslem. Můžete to samozřejmě polejt ještě hořkou čokoládou takhle, aby to bylo hezký, ale to já bohužel udělat teďka nemůžu. Dávám tam normálně takhle cizrnu z plechovky, pak tam dám burákový máslo a dám tam ještě lžíci javorového syrupu, i když nemusíte moc, protože ty datle jsou přirozeně hodně sladký, ale spíš jenom tak jako pro doplnění chuti toho těsta v uvozovkách. A přemýšlím, jestli tam ještě nepřidat třeba trošičku mandlový mouky, aby to bylo malinko zajímavější. Ale fakt jenom trošičku, aby to nebylo moc takový suchý. Tak, jdeme mixovat, doufám, že se to rozmixuje. Vypadá to trošku jako humus. Ale nebojte, bude to dobrý. Už mi došlo burákový máslo, ale možná tam ještě přidám trošičku mandlovýho, aby to bylo malinko krémovější. Je to dost hutný, tak si říkám, že to možná ještě maličko zjemním kokosovým olejem. Tohle je výsledná směs a teďka to musíme naplnit do těch datlí. Tady mám výsledek a vypadá to trošku tak jako upatlaně, protože se tam špatně plní, ale myslím si, že to bude dobrý. Trošku mi to zalepilo pusu, protože to je hodně intenzivní, ale je to moc dobrý.
nafotím nějak, aby jsem ti potřeba vytiskla ty fotky nebo poslala někomu. Já jsem se byla dneska ráno projít s kočárkem a myslela jsem si, že tam je třeba 10 stupňů, podle toho, jak to vypadalo za oknem. A oni tam byli třeba 3 stupně, takže jsem trošku vymrzla, mám ještě možná červený uši, ale aspoň jsem se prošla ráno, uspala jsem Robina a teďka vám jdu udělat kosmetický haul. Kývala jsem na jednu spolupráci, se kterým mám teda radost. Nechala jsem si poslat balíček pár věcí od e-shopu Skinimalistka, což je e-shop, který se zaměřuje na clean, přírodnější bio kosmetiku. Mají i dekorativku, i skincare. A já jsem si nechala poslat pár věcí z té dekorativky, protože já nemám úplně prozkoumanou žádnou jako clean značku dekorativky tolik. Používám třeba Westman Atelier, který považuji za jako víc takový clean, ale třeba co se týče řasenky a tušky na oči, tak jsem vlastně nikdy neměla žádnou víc jako clean řasenku nebo tušku na oči. V této kategorii to asi trošku flákám nebo neřeším a většinou jsem používala drogérkové věci. Takže mě právě zajímalo, jaký budou tyhle ty produkty na oči. Pak jsem si ještě nechala poslat tady tuhletu tušku na rty. Tak to můžu začít, protože už ji mám na rtech. Super. Tu mám na rtech. Je to taková jako nude korálovo dohněda odstín. A musím říct, že absolutně nepoznáte, že ta kosmetika je nějak jakoby clean nebo jiná od té drogérkový nebo klasické kosmetiky. Takže tahle tuška je super, jmenuje se teda, řekla jsem, co to je za značku? Je to značka Ereperes, je to australská značka, mají i dekorativku, i trošku skincare. Musím teda říct, že ty obaly jsou fakt pěkný, vypadá to hezky, vypadá to úplně srovnatelně s normální kosmetikou. Já mám trošku totiž občas problém s tou clean kosmetikou, že má tendenci být taková lehce jako hnědácká, nebo já nevím, jak to říct, jo, jestli chápete ten výraz, ale že je taková lehce jako ezo a vlastně stylově mi většinou úplně nesedí, takže tohle není ten případ. Tohle jsou fakt jako pěkný, naprosto jako srovnatelný s normálníma standardníma značkama věci. Takže tušku jsem si nechala poslat a potom jsem si ještě nechala poslat tušku na oči a řasenku. Tohle to je avokádová voděodolná řasenka. Je hnědá. A musím teda říct, že dělá fakt krásný řasy. A já mám teda ale štěstí na to, že sama o sobě mám hezký dlouhý řasy. Nevím, jestli to teda bude takhle vidět, ale je dobrá prostě. A potom ještě jsem si vybrala hnědou tušku na oči, jojobovou. Takže to je taky super, který asi nemám co víc říct. A potom od té značky Ereperes jsem si ještě nechala poslat tady tohleto Grape Water Eye Serum, takže to je s vodou z hroznů a je to takový to jakoby pero s tou kuličkou, je to na kruhy pod očima, tak to jenom, já jsem si v minulém videu stěžovala, že mám hrozný kruhy pod očima, tak jsem si říkala, že proč nevyzkoušet nějaký produkt na ty moje kruhy. Nedokážu asi říct, jestli to úplně jako pomáhá na ty kruhy, ale je to příjemný a asi něco vám to s tou kůží ráno udělá. Je to takový jako chladivý, má to příjemný efekt, takže zatím mi to přijde fajn. Pak tady mám jednu věc, která je tak jako na pomezí mezi dekorativkou a skincare. A je to věc, kterou jsem si vybrala omylem, nebo já jsem si šla koupit do drogerie od Hey Cosmetics takový jakoby samoopalovací kapičky na obličej a oni jsou v černé krabičce. A já jsem potom šahla, přinesla jsem to domů, vyndala jsem to z krabičky a zjistila jsem, že to je jiný produkt. Chvilku jsem byla naštvaná, ale pak jsem si říkala, dobře, tak to aspoň zkusím používat, třeba to bude dobrý. A jsou to takovýhle malý sérum, jmenuje se to Glow Drops a od teda Hey Organic. A je to takový jako lehonký sérum nebo báze, taková jako rozjasňující. Má to lehkej béžovej nádech. Když si to dáte takhle na ruku, tak to vypadá takhle. Ale ono se to rozetře skoro do ztracena. Nerozetře se vám to úplně takhle jako do oranžova. Takhle vidíte na ruce, že to fakt zmizí. A vlastně musím říct, že jsem to docela oblíbila a začala jsem to používat každý ráno po krému. A je to vlastně docela příjemný, udělá vám to takový jako lehký glow, asi je to taková hezká jako glowy podkladová báze.
Takže vlastně musím říct, že nakonec z toho mám docela radost a myslím si, že třeba na léto to bude úplně super. No a pak tady mám ještě 3-4 věci ze skincare. Tyhle věci všechny už jsem si kupovala sama, takže to není žádná spolupráce. Objednávala jsem na K-Sisters nebo K-Sisters, což je asi e-shop s korejskou kosmetikou, odkud objednávám nejčastěji. Tak jsem si objednávala 3 věci. Tak začnu třeba tímhletím. To je asi taková nejprofláklejší věc. Myslím, že tohle už všichni znáte. Já si připadám úplně jako v roce 2014 nebo dřív, jak se vždycky takhle dávala ruka za to. A všichni říkali, vidíte to, jo, dobrý, zaostřuje to. Tak. Myslím si, že tohle je takový už jako profláklý sérum od VT Cosmetics. Riedl Shot mají různý ty, jak se tomu říká, jako odstupňovaný ty intenzity. Já jsem začínala na té 100, teďka mám 300 a musím říct, že to je docela už i silný. I na mě, a to já si myslím, že mám docela hruší kůži na obličeji. Ale asi bych zvládla i silnější. Nedělá mi to nic, nemám z toho žádnou reakci. Pokud to neznáte, tak je to prostě takový sérum, který působí, jako kdyby vám opravdu po kůži jezdilo milion maličkých mikrojehliček a má to vlastně narušit tu kůži v dobrém slova smyslu na to, aby potom byla připravená na nějaký další produkt a ten další produkt proniknul do té kůže trošku jakoby hloubš. Takže to používám a potom většinou používám tohleto sérum, to je taky takový docela už profláklý. Je to od Medicube a s tím PDRN. Je to příjemný, ale nemůžu úplně zatím říct, že bych viděla nějaký extra efekt. Nevím, zatím to používám asi 2-3 týdny a jako je to příjemný a je to asi něco málo to dělá. Ale zatím to není úplně takový ten produkt, že bych si řekla ráno, jo, tohle opravdu můžu s čistým svědomím říct, že ten hezký efekt na pleti mi udělalo tohle. To si nejsem ještě jistá, ale je to fajn. No a potom poslední věc, co jsem si objednávala z toho K-Sisters, je tenhle ten krém. Jmenuje se to Time Reverse, takže by to mělo být asi stroj času, nevím, doufám, do mých 16 třeba. A je to prostě krém, upřímně řečeno, nemám o tom krému nastudováno nic víc, co bych vám mohla říct, ale můžu vám říct, že to je fakt příjemný krém. Na noc používám ho teda na noc a na den používám jiný krém. A má to takový příjemný lékárenský, lehce takovej zázvorový možná, takovou zázorovou lehce vůni. Prostě je to příjemný krém, mám potom podle mě ráno hezkou pleť, takže ten mi přijde fajn. A myslím si, že mají ještě jeden tato značka s retinolem, ale ten mám pocit, že se vůbec nedá v Česku nikde sehnat. A taky na mě hodně útočil různě z instagramových nějakých karuselů a tak. A pak tady mám poslední produkt od Geek & Gorgeous. Mám pocit, že to je taky taková už docela profláklá značka v tom, že je levná a dobrá, ale já jsem od ní ještě nikdy nic neměla, takže tohle je můj první produkt. Je to retinolový sérum, je to teda 0,05 a myslím si, že klidně bych mohla zvolit ještě, mají 0,1 a pak mají snad 0,2 i. Já si myslím, že bych klidně zvládla i to nejsilnější, protože já nemám vůbec citlivou pleť na tyhle věci. A myslím si, že to je dobrý, myslím si, že to zatím funguje dobře. Předtím jsem používala retinol od Ordinary a taky mi přišel fajn, ale tohle mi zatím přijde, že funguje dobře, ale to teda mám asi zatím 5 dní. Ale myslím si, že teďka mám hezkou pleť, takže budu doufat, že za to můžu tyhle ty produkty. Tady na vás koukala celou dobu takhle Pepina zezadu. Dneska je tam teda krásně, tak vyrazíme asi odpoledne někam ven s dětma a předpokládám, že se nechám zase ukecat na zmrzlinku, protože jakmile tam vysvětne sluníčko a je více jak 10 stupňů, tak podle mě všichni děti zapínají svůj zmrzlinkový radar. Viděla jsem to. Dobré ráno. Já nemám kam si položit tady v autě foťák, aby jsem byla pořádně vidět, tak to budu muset asi držet v ruce. Dneska je pátek a já vyrážím k doktorovi. Doktor asi není úplně zrušující program do vlogu, ale prostě je to můj reálný program dneska. Nejprve teda vyrážím k rodičům. Máma mi bude hlídat Robina, ten bude stejně spát dopoledne.
No a já teda vyrazím do města a uvidíme, jak dlouho mi zabere doktor, jestli pak budu mít třeba čas se ještě někde coudnout po městě. Musím si nutně koupit ponožky, takže na to nesmím zapomenout. A pak bych si dala někde kafe, ale bojím se, že to kafe mi asi doktor nedovolí, no, nebo uvidíme. Takže tak. Zrušující program, opravdu jdu k doktorovi a pak si jdu koupit ponožky. To je můj program do vlogu. Já už jsem teda taková zmuchlaná, ale jdu se vám ještě přihlásit s updatem dnešního dne, protože už je večer. My dneska se chystáme na filmovo-pizzový večer. Budeme se koukat na Drive to Survive, což je takovej dokumentární seriál o formulích na Netflixu. Nevím, jestli mám nějaký F1 fanoušky, já teda taky nejsem úplně jako F1 fanoušek, ale můj Michal je velký a těšil se na to, takže já se budu koukat dneska s ním, protože mě to vlastně taky docela baví, protože je to takový hezky jako i lifestyleový. Takže na to se těšíme a dáme si pizzu. Já jsem dneska byla u doktorky, teda dopoledne, a bylo to asi v pohodě, jenom to bylo takový jako preventivnější vyšetření a čeká mě ještě gastroskopie v dubnu a sonobřicha. Na tu gastroskopii se teda extrémně netěším, protože to bude nepříjemný. Netěším se na to, až mi budou strkat něco do krku úplně, ale věřím tomu, že to bude v pohodě a hlavně budu mít aspoň jako pořádný vyšetření a budu vědět, na čem jsem. Takže tak. Ale paní doktorka mi udělala radost tím, že můžu aspoň bezkofeinový kafe, takže jsem si šla dát potom jedno bezkofeinový kafe do Emy hnedka, první za tento týden. A říkala, že nemusím ani tolik striktně řešit to jídlo, že jenom prostě musím jíst častěji, menší porce, nehltat, neházet to do sebe, což jsem pravděpodobně dělala s Robinem teďka poslední měsíce, protože po mně hodně lezlo, tak si myslím, že to jsem dělala špatně. No. Takže tak. Takže konec mého zdravotního okýnka. To nejsou asi zase tak zajímavé informace. A já už se jdu jenom vyvalit na gauč a užít si páteční večer. To vypadá, jako když je tam ananas. Takhle? Vymění s tebou žampionky. Chci žampionky ještě? Dám ti všechny. I z toho dodej, máme. Všechno dáš. Budeš mít extra žampionovou. Já se tam jdu přihlásit už naposledy v tomhle videu. Tohle video bude pekelně dlouhý zase. Ale já mám pocit, že dlouhý videa nikomu zase moc nevadí, že možná budete rádi za to. Já jsem chtěla, aby v každém tom mém videu byl nějaký jako mix nějakých témat. Od té domácnosti až po ten lifestyle, vaření a tak, aby to prostě jenom nebyl rozfrcaný vlog, ale téma bude extrémně bydlenkovský, téma bude čistící prostředky. Já jsem si totiž říkala, že si chci víc ty věci v té domácnosti jakoby zautomatizovat, abych prostě tomu věnovala nějaký čas na začátku, podobně jako to je třeba s těma jídelníčkama, s těma nákupama jídla. A pak mi to vlastně jako ulehčilo práci v budoucnu, abych to prostě jako jednou vyřešila a pak už to jako nechala běžet a nějak to fungovalo. A to jsem si říkala i v rámci těch čistících prostředků, že vlastně často chodím do DMK, kupuju nový a nový věci a mám těch věcí vlastně hodně a říkám si, jestli to je jako potřeba, jestli to nejde sfouknout jako míň produktama, který vlastně ve finále spousta z nich jsou jako stejný, jenom jsou v jiných lahvičkách, jinak se jmenujou a jsou jinak marketovaný, ale ten produkt je vlastně stejný. Tak jsem si řekla, že s mým kamarádem ChatGPT tomu věnujeme 45-minutovou rešerši. Já jsem do něj naházela nějaký produkty, které jsem prostě vybrala, kde jsem chtěla jako posoudit nějaký poměr cena versus kvalita versus nějaká jako i ekologická stránka věci. Já nejsem úplně jako přehnaná, že bych potřebovala nějaký extrémně non-toxic věci, zase se s tím nechci nějak jako hodně stresovat nebo za to utrácet nějaký šílený peníze, ale samozřejmě logicky, jestli si můžu vybrat, jestli chci doma mít nějaký jako side-ride, anebo víc šetrnou věc, tak samozřejmě si vyberu tu víc šetrnou věc. Takže jsem tam naházela teda nějaký produkty a tohle jsou produkty, které mi z toho vypadly. Tak začnu třeba tou kategorií ty zrcadla a okna.
Já o tom mluvím, jako když jsme to dělali s nějakým mým jako kolegou, nebo... Ale teda z kategorie zrcadla a okna, tak jsme vybrali od značky Attitude, tenhle ten spray s nějakou citronovou kůrou. Přijde mi, že toho je i docela dost, takže za tu cenu to asi je docela v pohodě. Všechny ty produkty, které tady mám, stály podle mě do 150 korun, takže to není nic jako přepáleného úplně, i přesto, že ty věci podle mě jsou docela jako ekologicky fakt friendly. Takže spray na okna a na zrcadla. Potom věc na podlahy, taky od téhle značky Attitude. Očividně tohle je nějaká docela dobrá ekologická a ne úplně drahá značka, takže tohle je na podlahy taky s citronovou kůrou. A potom poslední věc od značky Sonet. A Sonet, která je zrovna taková dost jako ekologická značka, tak od Sonetu tenhle ten pomerančový univerzální čistič a tohle si plánuju nalejt do nějakého spreje, takového toho rozprašovače a používat to prostě na různé povrchy od kuchyně až po nějaké jako plastové povrchy doma a tak. Takže tohle jsou 3 produkty, které jsem vyhodnotila jako dobrý v těch kritériích cena versus kvalita versus ekologie. Pardon, teď jsem se nad tím musela zamyslet, co chci říct. Takže to tady dávám k dobru, kdybyste někdo scháněl nějaký prostředky čistící, které nejsou nějak extrémně drahý, ale zároveň jsou ekologický, tak jsem tomu věnovala ten čas za vás, takže tyhle 3 jsem vyhodnotila, že jsou v pohodě. No a pak si vlastně říkám, že na ten zbytek už toho nepotřebuje člověk tolik. No a pak si říkám, že už ze zbytku těch ostatních kategorií toho člověk nepotřebuje tolik. Snažila jsem se zúžit ten svůj arzenál prostředků na nějaký jako minimum. Na koupelny a záchod vlastně používám teďka už jenom tyhle od Frosch z DMK. Ona ta značka Frosch není nějaká jako extrémně ekologická, je to takový jako průměr asi, lepší asi, ale myslím si, že to je úplně v pohodě, člověk to stejně nalejvá jako do záchodu a do umyvadla a tak. Takže tyhle 2 vlastně používám na koupelnu a na záchod. Myslím si, že to úplně stačí. Tyhle 2 jsou podle mě úplně stejný, jenom jsou v jiných lahvičkách. Tenhle ten je možná víc jako mýdlový a tenhle ten vodovější, ale jinak mi to přijde dost stejný. A pak ještě na koupelny a případně na dřez používám tohleto, taková ta slavná věc, Pink Stuff, je to taková pasta, kterou můžete vlastně drhnout takový ty hrubší místa jako spáry nebo dřez. Není to nějak ekologický podle mě, určitě ne, ale myslím si, že v tomhle případě je mi to asi celkem jedno, takže používám tohle. No a pak už jenom jar na nádobí, to používám ten Feel Eco, který stojí asi 80 korun, je ho tam litr, vydrží to fakt dlouho a používám to už strašně dlouho, je to úplně v pohodě si myslím. Tahle značka si myslím, že je taky docela jako eko. A to je vlastně asi skoro všechno, pak už možná jenom nějaký sanitol na nějaký vydezinfikování, když se prostě počurá někde dítě nebo pes. No a to je vlastně asi všechno, pokud pak nepočítám věci do pračky a potom kapsle do myčky. A tam se přiznám, že jsem zatím moc neprozkoumávala žádný víc eko varianty, co se týče těch kapslí do myčky, takže tam je schválně dejte vědět, který používáte vy. Já si občas říkám, že mě trošku štve, že vlastně kupuju pořád takový ty jako somat a tak, ale moc jsem zatím tohle nezkoumala. Takže tam mi můžete dát na oplátku vědět vy, jestli jste vyzkoumali něco vy. Takže tohle je moje bydlenkovský téma rešerši čistících prostředků. Doufám, že to třeba někomu k něčemu bude a ušetřím váš čas hledání podobných věcí, pokud je někdo stejný blázen, že by teda dělal podobnou věc jako já. V příštím videu si říkám, že bych mohla udělat takový jako celý video věnovaný jenom módě. A to teda v mém případě jako módě velmi v uvozovkách, protože já nejsem úplně módní člověk, ale baví mě jako fakt jednoduchý, minimalistický, ale jako hezký věci, tak si říkám, že bych mohla udělat jedno video fakt jenom věnovaný jarnímu šatníku, takový spíš praktický tipy, kde koupit nějaký hezký basicy, kvalitní, co jsem já si koupila, co si ještě plánuju dopořídit a tak. Tak mi dejte vědět, jestli by vás to bavilo. Myslím si, že by to mohlo být docela dobrý, zábavný video. Tak se mějte hezky a uvidíme se u příštího videa.